No ahoj, dlouho jsme na ničem neseděli a proto... Ne, nebojte. Dnes se podíváme pro změnu na pár monitorů, které nám zaslala společnost MSI. Tyto monitory se zaměřují primárně na náročnější uživatele. Protože přece jenom jde o 4K monitory a to se zatraceně vysokou obnovovací frekvencí. Není to však jediné, co tyto monitory nabízí. Ale než přijdeme k tomu, co umí, pojďme si je nejprve rozbalit. Už při vybalování z krabice jsem nabyl pocitu, že se jedná o prémiovější zpracování. Obsah balení není vůbec chudý, a to jak v případě 27-palcového monitoru MSI Mac 274 UPF, tak u 32-palcového modelu Mac 323 UPF. Větší model nabízí kromě společného HDMI a USB-B kabelu ještě DisplayPort, zatímco u toho menšího je to USB-C. Ten lze využít jak v případě herních notebooků, tak u starších grafických karet. Ty nové sice nemají vstup USB-C, ale alespoň to kompenzují třemi DisplayPorty a jedním HDMI vstupem. Díky této kombinaci můžete s grafickou kartou propojit až 4 monitory, což mě přivádí ke konektivitě. MSI Mac 274 UPF má kromě USB-C portu DisplayPort, HDMI port, dva vstupy pro USB typu A a vstup USB typu B. Mac 323 UPF nabízí kromě toho ještě jeden USB port typu A. A společným pro oba monitory je ještě vstup na sluchátka. Představte si například situaci, kdy na stole nemáte místo na 3 nebo 4 monitory, ale přitom by vám rozdělené místo na některém z monitorů nevadilo. A k mému překvapení je výsadou monitoru 274 UPF funkce Picture by Picture. Ta je přitom zvykem primárně u velkých monitorů. O to víc mě potěšilo, že se s tímto režimem pracuje na mnohem menším 27-palcovém monitoru vlastně velmi dobře. Zcela upřímně, Windows 11 umožňuje velmi snadné uspořádání oken, ale režim Picture by Picture umožňuje naprosto lepší zážitek pro oddělitelnost oken. V praxi to znamená, že jsem mohl například hrát na jedné části obrazovky plošinovku a v té druhé se koukat na video. Tahle možnost oddělitelnosti vám dovolí třeba stavět v Minecraftu podle YouTube tutoriálu jakoukoliv stavbu. Místo toho, abych koukal hlavou doleva nebo doprava, stačí jemně pohnout očima. A když už jsme u těch očí, ty dost pravděpodobně zaregistrují vysokou obnovovací frekvenci. Na 160 či 144 Hz budete jako hráči kompetitivních her dost pravděpodobně zvyklí, ale většinou s Full HD nebo QHD rozlišením. V našem případě jde však o 4K a to prosím pěkně s typem panelu Rapid IPS. To je nejnovější technologie, která poskytuje 4x rychlejší odezvu než běžný IPS panel. Tudíž nemusíte mít obavy, že by šlo o nějakou odlehčenou verzi IPS. Právě naopak. Rapid IPS je více barevnější a také překonává problémy s obnovovací frekvencí a dobou odezvy. Přeci jen u těchto monitorů dosahuje dobu 1 milisekundy. Jedná se tak o jednu z nejideálnějších možností pro hraní her. Ještě více kontrastnější a jasnější barvy vám přinese větší verze 323 UPF, jež disponuje maximálním jasem 600 nitů, zatímco u 274 UPF pouze 400 nity, což je takový hraniční limit, který je základem pro monitory podporující HDR. Jen hlavně nezapomeňte jako já nejprve kalibrovat HDR obrazovky. Bez té kalibrace by vás používání HDR mohlo stejně jako mě spíš odradit. Oba monitory podporují jak G-Sync, tak i AMD FreeSync Premium Pro, díky čemu si zajistíte zvýšení plynulosti obrazu při hraní her, jak na grafických kartách značky Nvidia, tak i AMD. Společnou funkcí je KVM, tedy možnost ovládání klávesnice, videa neboli monitoru a myši z jednoho počítače. V praxi to tak znamená, že svou myš a klávesnici připojíte k monitoru, monitor zas pomocí USB-B k počítači a notebook pomocí USB-C zpátky do monitoru. Působí to komplikovaně? Podle popisu možná, ale právě díky propojenosti pomocí více kabelů nemusíte mít na stole dvojici klávesnic a myší, ale stačí vám pouze jedna, díky které ušetříte nejen místo, ale čas i peníze. Na lov té správné myši už můžete rovnou zapomenout. Přiznávám se, že více času jsem strávil s tou větší variantou 323 UPF. A můj názor, že 27 palců je nejlepší varianta, alespoň co se týče velikosti, se nijak nezměnil. Na monitor je sice krásný pohled, ale stíhat všechno dění na obrazovce na 32-palcovém monitoru, to vyžaduje daleko lepší reflexy, a nebo si možná k monitoru sednout z větší dálky. Zkuste ale starého psa naučit novým kouskům. Boomer. Výběr velikostí máme za sebou, ale u reflexů ještě zůstaneme a zaměříme se na funkce spojené s nimi. Například takový crosshair, tedy zaměřovací kříž, jehož přizpůsobení se netýká pouze barvy, ale i tvaru. A nutno říct, že část z nich je opravdu propracovaná a připravená na širší škálu her. Další pomůcku, kterou mám z etických důvodů problém doporučit, je funkce Optics. Ta vám uprostřed obrazovky vytvoří čtvereček, který funguje v podstatě jako lupa. Její zvětšení si lze přizpůsobit, ale jak říkám, není to zrovna fér vůči ostatním. Přece jen vidět tak blízko do dálky je nepřirozené, avšak přiznávám, že vám to může výrazně zvýšit skóre.
Běda ale těm, kteří se pak budou odvolávat na mě. Já vám to neradil. Použít to lze ale i při hledání pixelů, když si pohráváte s grafikou. Jo, to mohu s čistým svědomím klidně doporučit. Pokud však nutně nechcete při každé změně nastavení sahat na zadní část monitoru, má pro vás MSI v případě menšího monitoru 274 UPF elegantní řešení. Pomocí jeho oficiálního softwaru MSI Gaming Intelligence se vám přinese nejvíce používané nastavení přímo do desktopu. Nastavit si tak můžete nejen režimy zobrazení, ale i vylepšení obrazu, odezvu monitoru a pak nastavení, které mě docela překvapilo. Nazývá se totiž Ray Tracing. Toto nastavení dokáže ve hrách s podporujícím Ray Tracingem nastavit optimální profil jasu a kontrastu na hodnoty, které MSI považuje za optimální. Nejednalo by se však o něco, kvůli čemu by se mi zdál výsledek natolik odlišný, abych funkci využíval. Nemluvě o tom, že při zapnutí funkce je Windows dost přesvícený. Někdo to ale možná přece jenom využije. Funkce a vlastnosti probrané máme a zbývá nám tak design. Velmi mě těší, že mohu prohlásit, že tu nenaleznete žádné RGB podsvícení či cokoliv rušivého. Osobně chci od monitoru, aby jediná část, která svítila, byla panel a možná ještě dioda na spodní části. A přesně to oba modely naprosto splňují. Monitory se prodávají v černé variantě, která monitorům sluší a hodí se na stůl k většině komponentů. Bonusem je přizpůsobitelný stojan. Ten umožňuje nejen upravit výšku monitoru, ale dokonce také úhel, kterým se monitor natočíte. Pokud tak budete chtít monitor na chvíli natočit a ukázat někomu obrazovku lépe, nemusíte posouvat celý stojan, ale prostě si upravíte náklon. Naklonit lze i celý monitor, respektive jej otočit až o 90 stupňů a udělat z něj vertikální, tedy alespoň v případě menší verze. Na zadních stranách monitoru je červené ovládací tlačítko, pomocí kterého si můžete měnit nastavení monitoru. Ale jak už bylo řečeno, u 27-palcové varianty 274 UPF si můžete naklánění k monitoru ulehčit softwarem MSI Gaming Intelligence. Monitory MSI Mac nabízí vysokou obnovovací frekvenci, parádní nálož funkcí a to včetně Picture by Picture u 27-palcové varianty 274 UPF, která navíc disponuje rozšířenou zárukou na 3 roky. 32-palcová varianta 323 UPF to vyvažuje lepším HDR a cílí na mě tak nejen jako na hráče, ale jako tvůrce obsahu. Oba monitory jsou navíc ve 4K panelu Rapid IPS, což z nich činí špičkové monitory. Cenovka 26,5 tisíc u 323 UPF nebude sice pro každého. Na druhou stranu, za tuto cenu byste hledali kombinaci těchto funkcí opravdu jen těžko. Naopak u modelu 274 UPF je cenovka necelých 16 tisíc dostupná pro širší skupinu lidí než jen nadšence. Ať už se rozhodnete pro jakýkoliv z těchto modelů, dost pravděpodobně neuděláte chybu. Ale přece jen bych doporučil nejprve si rozmyslet, jaká velikost bude pro vás ta nejvhodnější. Větší totiž nemusí nutně znamenat lepší. Na čím však už přemýšlet nemusíte, je odebírání tohoto kanálu. Přece jen poradit vám s výběrem nejen monitorů hodláme i v budoucnu. Tak nás prosím sledujte, ať nás nezapomenete naladit i příště. Ahoj!